报道。OK 啦。Dáme ze spoda začínej, ze spoda. Ze spoda začínej! A ne teda, prv zadní! Pojď, jdeme, pojď! A to je příhodný den. Jedem, Dané! Pojď, boxu, dělej! Závěr, měle, udělej závěr! Dělej, dělej, máš na to! A ne, Dané! Dělej, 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 dělej! Dělej, dělej, boxu, boxu! To můžu nic fandit, chová. Já jen. Začátku. Jo, jdeme si sločí, pojď. Velký den, jdeme. Neba, neba, slava. Začne nebo. Nebo, má plavy, jo. No, jde. Tak. Hej, dobrý, Dané. Auf, Körper, arbeite. Ze spoda! Ze spoda!
Ja, aber wir müssen jetzt über den Zuschauer. Montag, Zuschauer. Dann ist das hier, hier, hier. Dobrý den! Myslím, že aby dávali si deru, vole. Hej, ale budeš to trochu hladný ranec, aby byl nutný. Dáme danek. Let's go!
Česko! Česko! Od závěr! Česko! Zaber! Česko! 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 A co pan mówi?